Čau. Hlásí se vaši oblíbení hrdinové z Ry na hřebeni. Samozřejmě stater. Ale už na začátku máme jednu špatnou zprávu. Letos žádný velký výkony nebudou. Tak, Vánoce byly náročné. Kdyby jenom Vánoce. Ono jakoby... Přiznáme to, jo. Krom toho, že Jirka má od podzimu ženu. Jo, je to tak. Já mám od podzimka dítě, takže kromě životních zkušeností, elánu a hlavně odpovědnosti, máme oba dva taky nadváhu. Tímhle se omlouváme všem našim faninkám. Myslím, že právě jsme přišli o většinu dámského publika. Ale pořád máme samozřejmě chuť vyrazit na hřeben, tak tam zase jdeme, abychom pro vás připravili nějaký krásný, barevný, veselý, zábavný content. Je to do kopce, co? Trochu. Jirka pokračuje dál. Už jsme jako starý známý alkoholici zvládli překonat flašku. Tadyhle. Kuk meděné lávky. Pyšný štít. A Jirka buší směrem k stolárčikovu sedlu. Jsme pod stolárčikovou lávkou. To je tamhle ten bílý pás, co vidíte ve stěně černého štítu. A na konci stolárčikové lávky je stolárčikovo sedlo a tam si stočíme naše zadky do stanu a budeme tam odpočívat. Že jo? Rozhodně. Učesej se, pořádně se učesej, uprav se. Tak jo. Jsme tady na večerním vlogu. Nakonec teda jsme ještě pod stolárčikovým sedlem, přišlo nám to lepší. Si trochu dáchnout. Po těch dvou probdělých nocích. Jo, poznámka číslo 1. Nejezdí do Tater po vánočním večírku. To je trochu nevhodný. Velká pravda. A poznámka číslo 2. Nejezdí do Tater po vánočním večírku. Je to nevhodný. Amen. Amen. Tady vaříme. Vidíte? Zlobivej vařič, mám ho zase sebou. Se zlobit nebude. No a tady výhled z postele, ten vám asi nic moc neřekne. Tady takhle zkusím vohulit s tím, s tu citlivostí, ale asi ani prd neuvidíte. Snídáme hrozně nakutou snídaní od Leo Food. Cože to je za kaši? Hele, proso. Kaše z prosa a ještě s něčím, no. Nějaký maliny. Těžko maliny. Říct. Aronia powder. Boha. Hele, trošku to smrdí, ale jinak je to dobrý. Řekl bych, že moc dobrý. Výživová hodnota předčí uměleckou hodnotu. To rozhodně. Lávka, tam za chvíli zmizíme. Sem se nám žene nějaká oblačnost. Drobná. Snad to nebude nic zásadního, že?
To je nádhera. To je nádhera! Tak, jsme ve Stolarčíkově sedle. Černý věže tamhle. Výhled do Polska. Poznáváte správně koloviště. Tohle nás čeká. Baraně rohy, hřeben. Jsi zajištěnej, půjdem koťák, dorazíme mrchu, že to podle mě fakt jenom dole. Poštěstilo se a jsme na vršku Baraních rohů a to znamená, že tady máme opět další typické místo na spaní. Typické místo na spaní, což je Tatranský vrchol. Jste si všimli? Jirka pije zbytečně dobrý sladký pití, jak je naším zvykem. Jo. Nějaký junťáček, mňam. Zbavili no. Jsme bramborovou kaši. Jsme bramborovou kaši, troll lunch, klasika. A teďka se chystáme, že půjdem spát asi. Ty co až, Ondro, ty chceš jít ještě fotit hvězdičky? Já budu ještě fotit hvězdičky. A já to radši nechci slibovat, kdyby z toho hovno vyšlo, víš. Jo, což se taky může stát, jako. Neslyšeli. To jste neslyšeli. No tak jo. Na zdraví. Na zdar. Máme ráno, je to o dost méně hezký ráno, jak byl hezký večer, ale i s tím se musíme naučit žít. Támhle v tom údolí si, prosím, představte východ sluníčka. Takhle někde, támhle zbytky oranžový za kežmarákem. Ledový sněhový, ty jsou lika ledový sněhový a my mizíme tamhle dolů, tam je dokonce vidět Terryho chata, to chceš. Fuck.
Podívejte se, jo, tohle je fakt hrozný. Normálně vevnitř v tom stanu pod Jiřím jsou louže. Celou noc mu říkám, Jiří, s tím chcaním choď ven. Ne, ty vole, prostě, ne, on je línej, že je mu zima. A jak to dopadá, no. Ty vole, Ondřej, že sundám károško jeho pod tebou. Káš? Vidíš, sucho. Sucho. Kecáj, vole. Já jsem chcel do termosky, no. Do termosky, jo, tak jo.